Tohle je to nejextrémnější Minecraft video, které jste kdy na YouTube viděli. Děkuju za video. Co se tam jako děje? Tohle je někde... O můj bože, to je Napoleon, nebo kdo to je? To by měl být v Ohio, takže nevím. Proč ho zastřelil? Proč ho jako zastřelil? O můj bože, co mu udělal? Co mu jako udělal, že ho zastřelil? Proč ho sejmul? Proč ho sejmul? A tam přišli Iron Golemové, nevím proč přišli tam Iron Golemové, tak tohle fakt nechápu. Koukněte se, kolik jich tam je, a já vůbec nevím, co říkají, oni používají nějaký divný jazyk. Koukněte na to, co jako chystají. Co se to děje, to nechápu, to je fakt šílený, tohle je crazy. Tam je strašně moc vesničanů, strašně moc Iron Golemů, já to nechápu. Oni proti jim bojují, oni je zabijí, koukejte. Oni ještě jiný zabijí úplně všechny. Tohle je Nether? On mu říká něco s Netrem. A musíte mít zpátky, aby získal zpátky svůj život. Oni ho tam hodí a oni ho tak můžou jedině oživit, jakoby že z Netru se nějak dostane ven. Asi se choval špatně, takže v pekle a musí to jakoby odčinit. O můj bože, co to je? Co se to děje? Co se tam jako děje? Jak jdu za ním? To jsou jeho vojáci, what? A ten tam nešel. O, proč se zastavil? Proč se zastavil? To je ten, co... Počkat. O můj bože. Co se tam jako děje? Co se tam jako děje? Já to nechápu. Wow, pozor, pozor, tě nezabiju, kámo. On získal meč a to všechny nemá šanci zabít. Všechny nemá šanci zabít. Všechny nedá, to nemá šanci všechny dát. Neříkejte mi, že dá všechny. Že by je dal všechny. O můj bože, on nedá všechny. Tady tohle nezabije nebo zabije. On ho zabil, cože? A ty ostatní pak spadli do země, jak to udělal, to je hustý, to je hustý, to je docela OP. To je fakt hustý, jako teda dobrá práce, kámo, dobrá práce. To udělal dobře, jako abych řekl pravdu, fakt dobrý. A teď jdou další přichází. On jde nahoru, vyleze si nahoru a jde někam dál. On se musí dostat do bezpečí, nevím teda jak, ale musí se dostat do bezpečí. Co se děje tady? OK, ty mu udělají dokonce most, to je mega. Blazové. Wow, bacha, kámo, bacha. Jak po nich střílí, co to je? To jsou extrémní exploze. Tak, jde někam dál, a tady je vítr, pozor. Ano, zabil, on propíchnul. OK, střílí potom. Pozor. Paráda má meč, takže to bylo docela dobrý, jak tomu uhnul, to bylo fakt dobře udělaný. Co dělá tady, co to je za stroj? On mu dal tu zbraň, proč mu to dal, on šel jako osvobodit. Chápu to správně. Ono šel jako osvobodit. Tak to je dobrý, to je fakt dobrý, že ho osvobodil. Tady máte nějaký další blazet, taky zabil. Tady je Ghast. OK, on se proti tomu brání. Pozor. Hodil to po něm. Ghast je mrtvej. Co dělá jako teď, co tam dělá s tou zbraní? Kam jako míříš s tou zbraní? Pozor, další meč. What, ten meč má v ruce meč, to fakt nechápu. Kdy jako vzal meč do ruky meč, proba. Co to je, to je nesmyslné. To je úplný nesmysl, on teď po něm střílí, dobrá práce. On zahral na nějaký trombon. O můj bože, co se tam děje, já to nechápu, fakt to nechápu. Co tam dělají jako teď? Co tam jako děláš, kam jako jde? On vyšel z portálu. A teď jde znova do portálu, OK. Kde se to ocitlo? Někde u fortresky, OK, u fortresky. A tam jsou nějaký vesničany, co tam jako dělají, pro boha. On je zabil, dobrá práce. Zahrál na trombon znovu. Pozor. A jde nahoru. O můj bože. Pozor na něj, on tam mává. Wow, co se tam jako děje? Pozor na něj.
O můj bože, tohle je extrémní bitva, tohle je extrémní bitva. Tohle je šílený, tohle je šílený. O, pozor na něj, pozor na něj. On to chytil ten luk a teď ho sejme. Wow, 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 to bylo hustý, jak ho sejmul. A teď pokládá nějaký klády, co to jako dělá. Co to jako dělá? On jde nakrmit kuře, má semínka, dá mu ty semínka. On se zvětšuje, to kuře se zvětšuje, co to je, jako oni tak je obří a teď je čtveratý k tomu, ještě to z něj udělá šálkr. What? A teď ho hitu a spadlo z něj vajíčko. Co udělá s tím vajíčkem, kam ho jako dá? Wow, wow. Pozor, ten šálkr ho hituje, on to chytil, nice. Teď to vypálí zpátky. Kam to letí, kam to letí? Paráda. No, tady skáče ten Minecraft Steve, co je v tom šálkru jako dál? Tam je nějaká žába, jo? Co to žába udělá? Ta žába musí sežrala inventář a všechny věci. Jak to jako sežrala, co to je? A počkat, co to bylo? Ona ho zabila, teď to mají na televizi, to fakt nechápu. Každopádně už má zpátky inventář. A dodělává nějakou gigantickou postel. To je fakt hodně gigantická postel, to je fakt jako mega postel. Tohle je fakt mega postel. Ta postel je mega velká. A co to dělá? Co to dělá za kolo? Co to je jako za to kolo? Co to je pro boha? To je hustý! What, jak to jezdí dokola? To je mega! A jak rychle jako jede? Jak rychle jako jede? Jak rychle jako jede? Jak rychle jako jede? Co to má být? Kam to až vystřelilo? What? To je obří děl, jak to mohlo vybouhnout, to fakt nechápu. On přiletěl z druhé strany! A zabila Iron Golema. Ajaj, to Iron Golem mi naštve. To Iron Golem mi naštve, protože ty fakt se nevyplácí zabíjet. Ty se fakt nevyplácí zabíjet. To se fakt nevyplácí, jako fakt ne. To jako nedopadne dobře, když zabije Iron Golema, to není dobrý. A co dělá, teď střílí po nich. Ok, on všechny odbouchnul, dobrá práce, on všechny odbouchnul, paráda. Úplně všechny odbouchnul. Tak to je super. Jak se to voda teče nahoru? Jak se teče obráceně? Jak se to voda teče obráceně? To nedává smysl. O, pozor, pozor, pozor! Wow, wow, wow! To byla docela dost velká exploze, abych řekl pravdu. Počkej, on tam dá vodu. Ty tam dá toho piga. Ten se strašně rychle točí, proč se točí tak rychle? Co to s ním je? Jak se rychle točí? Uho, tam vyletí do vzduchu! To fakt nechápu, tady ten vesničan, koukejte na něj. Kam ho nese, kam ho jako nese, kam ho jako nese. Kam ho jako odnesl chudáka. Proč se má zjít ty poušnej? Uho, ten jezdí ten namakanej! O můj bože, ten je mega, ten je mega. Kam ho odhodil, co mu jako udělal? Dá to, dá to, dá to, dá to. Puh, dobrý, cože, jak se to fungovalo jako totem? Co to bylo? Co to jako bylo, jak se to fungovalo jako totem? To nedává smysl, to fakt nedává smysl, já to nechápu. Já to nechápu, jak to tak fungovalo. Fakt to tak nechápu, jak to tak fungovalo. O, teď ho zabil mečem, easy. Jako toho zabil fakt hustě, klikněte dole na tlačítko, jako nechopujte na bohaš.cz.